Dámy a pánové, dobrý den. Já bych vás rád přivítal na tiskové konferenci České jezdecké federace u příležitosti zahájení hlavní části jezdecké sezony 2014. V první řadě bych rád přivítal oficiální zástupce České jezdecké federace, pana prezidenta inženýra Jaroslava Picháčka. Dobrý den. Generální sekretářku paní Lucii Spivokovou a viceprezidentku pro ekonomiku paní Danu Denkovou. Dobrý den. Pro začátek jenom na vysvětlenou, mluvím na mikrofon z toho důvodu, že průběh celé dnešní tiskové konference zaznamenáváme pro internetovou televizi Equi TV, kde bude kompletně teda odvysílána. Já tedy zároveň tímto poprosím všechny mluvčí, kteří dnes budou hovořit na této konferenci, aby si nezapomněli vzít mikrofon. Jako první dostane slovo na úvod právě pan prezident České jezdecké federace, pan Picháček. Dobrý den, dovolte, abych vás přivítal jménem České jezdecké federace a abyste si odtaď odnesli ty nejdůležitější věci, které nás v letošním roce čekají. Letošní rok je významný hlavně tím, že se po 4 letech pořádají opět světové jezdecké hry. Naštěstí je to letos v Evropě, v Normandii, kdežto ty minulé byly ve Spojených státech, takže tam ta účast od nás byla jenom ve voltiži. Já předpokládám, že letos obsadíme daleko víc družstvama světové jezdecké hry a tomu přeju všem, aby se jim podařilo splnit kvalifikace, které nejsou jednoduché. Pokud jde o mistrovství České republiky, budeme o tom mluvit zvlášť, tak o tom se zmiňovat nebudu. A jenom bych chtěl, abyste, pokud budete mít nějaké dotazy, abyste se zeptali a my vám rádi odpovíme. Děkuji. Tak já děkuji za úvodní slovo a hned následující víkend začne jezdecká sezona naplno dvěma velmi významnými akcemi. Jednou z nich budou mezinárodní závody spřežení v Kladrubech nad Labem a jelikož spřežení se může letos pochlubit hned 4 mezinárodními akcemi, tak jsme požádali o komentář těm všem závodům spřežení manažera disciplíny spřežení pana Kunáta. Takže já ho poprosím, aby nám prozradil podrobnosti nejen o Rudolfově poháru, ale zároveň i o těch dalších mezinárodních akcích. Tak já vás poprosím. Takže dobrý den, dámy a pánové. Já bych se v krátkosti zmínil o naší disciplíně, která v letošním roce nebude pro naše jezdce a pořadatele nikterak jednoduchá, protože, jak už tady zaznělo, v letošní sezóně se na území České republiky konají 4 velké mezinárodní závody kategorie C, A, I, A. Při starém hodnocení, při novém zařazení jsou to kategorie C, A, I, 3 hvězdy. Musíme říct, že disciplína spřežení prochází vlastně poměrně velkými změnami, protože do této sezóny pojedeme podle nových pravidel, která FEI stanovila a podle těchto nových pravidel se pojede právě poprvé tento týden při mezinárodních závodech v Kladrubech. Jak už tady zaznělo, Kladruby otevírají letošní vozatajskou sezonu, mezinárodní vozatajskou sezonu. Jsem velice rád, že přestože Národní Hřebčín prochází velkou a rozsáhlou rekonstrukcí, že se management rozhodl uspořádat tyto závody přes nemalé technické problémy, které jsou s tímto spojeny, protože jedou celý Hřebčín, jede v provizorním provozu. Pochopitelně jsou velké nároky kladeny samozřejmě na zaměstnance, kteří musí plnit své povinnosti na detašovaných pracovištích, kam jsou koně z Kladrub přestěhováni, ale pochopitelně to souvisí i s výstavbou trati a přípravou celých závodů. Jak už jste si možná přečetli, v Kladrubech čeká na závodníky jedna nová překážka a řada překážek prošla technickými úpravami. Definitivně byla zrušena překážka, která byla označena v minulosti pod číslem 2 a byly to metry dříví. Tam jsme se rozhodli právě kvůli bezpečnosti a lepší dosažitelnosti vlastně sanitních vozů pro případ jakéhokoliv problému. To znamená, že další překážka, nebo tato nová překážka se postavila v bezprostřední blízkosti Kurkova jezírka, to znamená přímo v centru
toho dění tak, že takto postavená tráť odpovídá vlastně těm světovým trendům, to znamená, aby diváci pokud možno z jednoho místa mohli vidět takřka všechny překážky. Takže to si myslím, že patří poděkování teda především pořadateli. Dále, co se týče kladrub, tam došlo ke změně stavitele trati. Musíme si říct, že dlouholetým stavitelem tratí spřežení byl v kladrubech Vojtěch Ganovič. V letošním roce je to pan Finta Gábor z Maďarska, který patří, troufám si tvrdit, mezi čtyři nejlepší stavitele tratí spřežení na světě, takže i tady čekáme určitý posun ve změně kurzu a ve změně kurzu teda těch překážek. Takže jsem rád, že si kladruby drží svoji laťku, protože o zájmu o kladruby svědčí i opravdu velká účast zahraničních závodníků, kteří v tuto chvíli vlastně začali najíždět už v pondělí a dneska vlastně přijíždějí poslední jezdci. Takže to by bylo asi stručně ke kladrubům. Já si myslím ještě ke kladrubům jednu velice důležitou věc, že velkou premiérou vlastně těchto závodů bude účast bratrů Nesvačilů se svými spřeženími, protože já se o tom ještě zmíním v souvislosti s Normandií, protože kladruby se po několika letech rozhodly postavit dvě čtyřky, které by měly být výraznou posilou našeho reprezentačního týmu, protože co se týče českých čtyřspřeží, tak o účast v Normandii se uchází Jiří Nesvačil, starší otec, jeho dva synové, Radek Nesvačil a Jiří Nesvačil a Pepik Hrouda. To znamená, jsou to čtyři želízka v ohni, která se budou ucházet o to, aby odjeli do Normandie. My jako komise jsme k tomu ještě na základě jednání právě s účastníky jsme se dohodli na spolupráci s Theo Timmermanem, holandským jezdcem, který patří mezi světovou špičku a který naše čtyřspřeží připravuje. Takže věříme, že i tady po této stránce dojde k výraznému posunu, co se týče výkonnosti našich jezdců i koní a že se to hlavně, a to doufáme, podaří prodat právě na těch světových jezdeckých hrách v té Normandii. Co se týče druhých závodů, které budou hned týden po kladrubech, jsou to závody, které mají svoji premiéru, jsou to závody také kategorie C a I 3 hvězdy u pana Hroudy. Jistě už jste o tomto areálu, který má obrovský potenciál, slyšeli. Musím říct, že pan Hrouda tam odvádí obrovský kus práce v tom, aby vybudoval areál vlastně evropských parametrů a jak jsme se s Pepikem bavili, tak je to vlastně areál, který by měl sloužit do budoucna nejenom disciplíně spřežení, ale i dalším jezdeckým disciplínám. Myslím si, že všichni ti, kteří se rozhodnou do Němčic přijet, budou velice příjemně překvapeni nejen tím prostředím a povrchem, ale i tím zázemím, velkým a kvalitním zázemím, které vlastně pan Hrouda v Němčicích nabízí a poskytuje. Pepik Hroudu k těmto závodům přistupuje velice zodpovědně. Je jenom škoda, přestože jsme se samozřejmě o tom bavili a diskutovali jsme volbu tohoto termínu, do jaké míry je to šťastný či nešťastný termín, když tyto závody pořádá hned týden po kladrubech. Je škoda jenom toho, že ve stejném termínu se konají velké mezinárodní závody ve Fabian Chebestianu, kde se příští rok bude konat mistrovství světa dvojspřeží. To znamená, že řada jezdců se svými dvojspřežími pojede do toho Maďarska, což se zatím projevuje na účasti, protože když jsem mluvil s Pepikem naposled, tak je tam nahlášeno řádově kolem 40 spřežení, ale myslím si, že to je taková trošičku nováčkovská daň a že nejlepší reklama pro toho Pepika bude, až se ti všichni, kteří do Němčic pojedou, vrátí domů a budou povídat o tom, jaké to tam bylo, protože opravdu si myslím, že jak účastníci těch závodů, tak diváci se mají v Němčicích na co těšit. Jak už tady zaznělo, třetími mezinárodními závody, které se připravují, je Police nadmetují, je to pořadatel, který už má také svoji tradici. Tam se trošičku obáváme toho, že do Police nadmetují přijedou spíš závodníci z Polska, kteří si tam pojedou udělat kvalifikaci, ale nejenom samozřejmě oni. Pochopitelně i tam ta kulisa a
a to prostředí je velice atraktivní, takže věřím, že i do Police přijede dostatečný počet závodníků. A co se týče posledního pořadatele mezinárodních závodů, jedná se o starého zkušeného matadora, který vlastně podržel vozatajský sport v době, kdy se v Kladrubech vozatajské závody nemohly pořádat, a je to pan Šimáček, který v letošním roce pořádá už 22. ročník těchto závodů. Já musím říct, že Míla tam odvedl obrovský kus práce a za ta léta si vydobil vlastně takové postavení v mezinárodním kalendáři, že si rozhodně nemůže stěžovat na nezájem startujících. Takže to by bylo, co se týče pořadatelů, asi všechno. Ještě bych se zmínil o jedné věci. Vzhledem k tomu, že dalším vrcholem naší sezóny nebo naší disciplíny nejsou jenom světové jezdecké hry v Normandii, ale je to také mistrovství světa jedno z přeživ v Ižaku. V Maďarsku do širšího reprezentačního výběru se nám přihlásilo 11 jezdců a jsem velice rád, že po poměrně bohaté diskuzi se jezdci rozhodli pro trenéra z našich vlastních řád, a to je právě velice zajímavé, že trenérem našich reprezentantů jedno z přeží je Jiří Nesvačil starší. Já jsem velice rád, že Jirka sám bude předávat své zkušenosti, které má a které si ještě doplňuje teď ve spolupráci s Theo Timmermanem, ale jsem rád, že se nám daří vlastně odchovávat kvalitní trenéry z našich vlastních řád, abychom do budoucna nemuseli zvát jenom zahraniční špičkové trenéry, ale abychom si i v této oblasti vystačili sami. A dalším vrcholem naší sezony ještě disciplíny dvojspřeží. V letošním roce jsou závody Dunajsko-alpského poháru, které se konají v rakouském Pýbru a kde mimo jiné bude zasedat komise Dunajsko-alpského poháru a kde se bude řešit otázka budoucnosti tohoto podniku, který sehrával velkou úlohu v době, kdy jsme byli tak trošičku izolováni od světa, a vlastně díky Dunajsko-alpskému poháru se nám dařilo tyto kontakty udržovat a tam se vlastně naše dvojspříží začala historicky poprvé prosazovat. Takže letos v Pýbru se bude řešit otázka, co dál, ale jinak je i těmto závodům věnovaná velká pozornost, takže si myslím, že i tam by si naši teoreticky mohli sáhnout na nějaké medailové místo. Takže tolik asi ve stručnosti. Pepa už na mě kouká, že mluvím možná dlouho. Doplnil jeden dotaz, jak vlastně vítá komise spřežení, že se během 4 víkendů za sebou uskuteční hned 3 mezinárodní závody v České republice. Tak já jsem za tohleto velice rád, protože jsem opravdu dneska obdivuju každého, kdo se rozhodne jít tou cestou organizovat takhle velké mezinárodní závody. A není to jenom o organizaci velkých mezinárodních závodů, ale musíme si zcela otevřeně říci, že dneska není moc jaksi doba na hrdinství a všichni víme, jak je velice obtížné schánět sponzory, a bez tohoto zajištění, sponzorského zajištění, vlastně ten pořadatel se vystavuje velkému riziku, aby do toho takzvaně ekonomicky nespadnul, aby se v tom neutopil. Takže obdivuju skutečně a vážím si každého, kdo tady nese velice tvrdě svoji kůži na trh a kdo se rozhodl jít touhletou cestou. A jsem rád, že se jedná o vesměs velice silné subjekty a lidi, kteří mají zkušenosti v této branži, kteří pro ten vozatajský sport chtějí něco dělat, nejen tím, že vezmou popratě do ruky, protože si připomeňme začátky Míly Šimáčka, který byl také úspěšným dlouholetým reprezentantem, ale i Pepika Hroudy. To znamená, třeba i ta pozice Pepika Hroudy vůbec není jednoduchá, když bude sám závodit a sám ještě zajišťuje vlastně takhle velké závody. Takže jsme tomu pochopitelně velice rádi. Já nevím, jestli to ještě patří k tomu, abych se zmínil, že komise teda i na tuto situaci reaguje tím, že se snažíme, abychom měli i více lidí, kteří budou mít odbornou, teda patřičnou mezinárodní kvalifikaci. Takže musím říct, že dneska máme 2 mezinárodní rozhodčí, 2 mezinárodní technické delegáty, 3 mezinárodní stevardy a ještě nám chybí 1 mezinárodní stavitel trati. Ale na tom se také pracuje. Takže ono si myslím je velice důležité prostě
aby nám ty věci na sebe vzájemně navazovaly, protože dobře si nedovedu představit, abychom při pořádání 4 mezinárodních závodů a podle nových pravidel si sem museli zvát i zahraniční stevardy, protože bychom je tady neměli. Takže se snažíme, aby tohle všechno šlo ruku v ruce a zatím se nám to ve spolupráci s Českou jezdeckou federací a s výkonným výborem daří, protože v některých případech opravdu musel výkonný výbor velice pružně a okamžitě reagovat, aby nám pomohl vyřešit ty situace, do kterých jsme se dostávali, a za to jim patří všem, i těm, kteří tady nejsou, ale hlavně těm, kteří tady jsou, z mé strany teda a za komisi spřežení velké poděkování. Je vůbec v České republice dostatek aktivních závodníků ve spřežení, aby mohli zaplnit startovní pole v takto velmi významných 3 akcích, navíc ten 4. víkend, který je před závody v Polici nad Metují, vyplní závody v Semicích, kde bude probíhat oblastní mistrovství a navíc kvalifikace Zlaté podkovy? Já si myslím, že ten potenciál tady je. Pro naše jezdce se vlastně, nebo nabízí se našim jezdcům velká příležitost, aby si na domácí půdě udělali kvalifikace i pro rezervní koně, které musí splnit. To znamená, pošetří tím výrazně své náklady a ti jezdci se pochopitelně musí rozhodnout, kterou cestou budou chtít jít, protože pokud někdo bude uvažovat o účasti na nejprestižnějších světových vozatajských podnicích, tak samozřejmě musí oželet domácí oblastní mistrovství republiky. A potom pochopitelně já zase říkám, že dostávají šanci ti, kteří stojí v té takzvané druhé řadě, aniž bych se chtěl někoho dotknout, a pro tyto jezdce je to zase motivace, že si můžou sáhnout na ty ať už oblastní mistrovské tituly, nebo potom na ty tituly republikové. Takže si myslím, že ten potenciál tady zcela určitě je. Se ptám, máte někdo aktuálně dotaz na pana Kunáta k vozatajským závodům? Ne, tak já vám tedy děkuji za příspěvek. A my postupně půjdeme dál časovou posloupností. Dalšími významnými mezinárodními závody budou v disciplíně Voltige. Před rokem právě ve Frenštátu pod Radoštěm obnovili tradici mezinárodních závodů ve Voltige. A já bych sem pozval pana Šrubaře, aby prozradil více o vlastně druhém ročníku v této novodobé historii, kdy vlastně pořadatelé v tělovýchovné jednotě Slovan Frenštát připravili celou řadu novinek a navíc vylepšili závodní prostředí. Tak já vás poprosím tady a máte slovo. Děkuji. Dobrý den, dámy a pánové. Tak jak už bylo řečeno, naše tělovýchovná jednota Slovan Frenštát i v letošním roce po 11-leté přestávce, kterou jsme obnovili v loňském roce, pořádá mezinárodní voltižní závody CVI. Pro ty nezasvěcené, kteří nevědí, co voltiž teda je, je to gymnastické cvičení na koni, jak jednotlivce, dvojice nebo skupin. Loňské mezinárodní voltižní závody, které jsme teda pořádali mezi účastníky a příznivci voltiže, měli určitě dobrý ohlas, protože na letošní voltižní mezinárodní závody, které pořádáme v termínu od 15. do 18. května letošního roku, se nám přihlásilo 82 jednotlivců, 9 dvojic a 8 skupin z 16 států světa, mezi které patří Austrálie, Kolumbie, Francie, Nizozemí, Velká Británie, Rusko, Polsko, Maďarsko, Slovensko, Itálie, Irsko. Jo, mezi těmito závodníky, kteří jsou z těchto zemí přihlášení, patří i světové špičky z Velké Británie a z Nizozemí, a rovněž je k nám přihlášen i úřadující mistr Evropy ve voltiži Jacques Ferrari z Francie. Co se týká rozhodčích na těchto našich mezinárodních závodech, tak máme obsazení velmi dobrých špičkových mezinárodních rozhodčích. Hlavní rozhodčí je z Nizozemí plus další rozhodčí a také rozhodčí z Francie a z naše rozhodčí z naší republiky. Co se týká zázemí a celkové přípravy na tyto voltižní závody, takže pro
cvičence a jejich koně jsme připravili ve sportovní hale, kde teda probíhá gro těchto voltižních závodů, nový povrch z kvalitního křemičitého písku, včetně geotextilie, který je pružný a odpovídá standardu při těchto závodů. Rovněž do venkovní pískové jízdárny, kde probíhá uvolnění koní, příprava cvičenců příprava těch cvičenců, tak jsme připravili nový povrch, ale tento jsme jenom doplnili o kvalitní geotextilii, aby taky byl tento venkovní povrch na patřičné úrovni. Rovněž, co se týká dalšího zázemí, tak pro všechny účastníky a návštěvníky našich voltižních závodů máme připravenou tradiční valašskou kuchyni, včetně valašských frgálů, které jsou známé v celé republice. Proto bych vás chtěl tímto na tyto voltižní závody všechny pozvat. Myslím si, že to bude pěkný sportovní zážitek. Děkuji za pozornost. Já bych doplnil ještě taky jeden dotaz. Jaký doprovodný program si připravujete pro návštěvníky těchto závodů, nejen z té sportovní části, ale právě mezi návštěvníky bývají mnohdy rodiny s dětmi, tak co jste si připravili právě pro návštěvníky z řady širší veřejnosti? Tak co se týká dětí, tak bude mít zajištěno určitě tradiční nějaké vození na ponicích, což je taková atraktivní věc pro ty děti. Rovněž ten hrad pro lezáci na Fukovasi a další atrakce pro ostatní účastníky je plánovaný večírek s hudbou a nějaká společná zábava. Děkuji za příspěvek k mezinárodním závodům ve voltiži a děkuji vám. Další velmi významnou akcí budou mezinárodní skokové závody. Po 6 letech se v České republice uskuteční závody zařazené do světového poháru. Naposledy bylo v České republice pořádáno CSIO v roce 2008. Jednou z pořadatelek i tehdy byla Klára Damborská, která je taktéž v organizačním týmu CSIV 3 hvězdy Olomouci v Lascích ve zcela novém jezdeckém areálu, který byl otevřen v loňském roce. Já tedy i vás poprosím o podrobnosti k těmto závodům. Děkuji za slovo, zdravím všechny. Jak již bylo řečeno, zastupuji tady pořadatele, což je Equine Sport Center Olomouc. Nový areál v Olomouci, který zatím v loňském roce pořádal pouze národní závody. A je tedy od nich velice odvážné, že se pustili do takové akce, jako jsou mezinárodní závody na úrovni 3 hvězd a světového poháru. To jim umožnila také spolupráce s generálním partnerem, kterým je J&T Banka, bez které by nebylo možné tyto závody uspořádat. Závody se uskuteční v termínu 12. až 15. června, to znamená 4denní závody. V průběhu závodů na úrovni 3 hvězd proběhnou celkem 4 túry. A samozřejmě nejvyšší túrou je velká, která bude v sobotu vrcholit parkourem Olomouc Masters a v neděli potom samotnou kvalifikací na světový pohár. A zároveň tato kvalifikace bude i kvalifikační soutěží na světové jezdecké hry v Normandii, o kterých se bude hovořit za chvíli, za což jsme velice rádi. To, že je umožněno, aby v Olomouci byl světový pohár, ačkoliv vlastně 5 nebo 6 let v České republice světový pohár nebyl, je díky tomu, že jsme ke spolupráci přizvali i zkušené odborníky ze zahraničí. Stavitelem parkouru bude Olaf Petersen, který stavěl parkoury i na CSIO v Praze, na CSIO v Poděbradech. A je to stavitel parkouru, který má na svém kontě 4 olympijské hry, asi 7 mistrovství Evropy, jezdecké hry a je to opravdu veliká osobnost. A momentálně vám můžu sdělit, že už od Olafa máme plánek parkouru na tuto hlavní soutěž, neboť aby bylo uznána kvalifikace na světové jezdecké hry, tak se plánek parkouru musí předem posílat ke schválení Mezinárodní jezdecké federaci. A dalším členem týmu, který je velice významný, je rozhodčí René Bilardon, který momentálně, nebo do včerejška, byl
rozhodčím finále světového poháru v Lyonu a bude i rozhodčím na světových jezdeckých hrách v Normandii, což je pro nás velice přínosné a takovou garancí právě pro tu kvalifikaci. Hlavním rozhodčím je český rozhodčí Radovan Šalek, což si myslím, že je nejzkušenější mezinárodní rozhodčí, které máme, a jsme rádi, že hlavním rozhodčím je český zástupce. A co se doplňujících soutěží týká, v rámci závodu proběhne i oblíbená tour pro 6 a 7 leté koně, což je určitě pro zahraniční i české jezdce zajímavé, že si mohou sebou vzít mladé a méně zkušené koně. A je vypsána také jednohvězdičkové CSI, což je tour na úrovni 120-125, je určena pro amatérské jezdce a zároveň umožní i mladým jezdcům nebo juniorům se účastnit těchto závodů. Co se zázemí týká, tak jak již bylo řečeno, olomoucký areál je zcela nový a i přesto tam probíhají další úpravy jako zpevňování ploch a prostorů pro parkování kamionů, osobních vozů. Momentálně je v Olomouci jedna velká tribuna, ale na CSI už se počítá s tím, že budou tribuny kolem celého kolbiště. Bude posílen i catering, stravování, což je také důležitá záležitost. Samozřejmě chystáme doprovodný program, ať už to bude na kolbišti ukázky jezdeckých disciplín jiných, než je parkourové skákání. Pak samozřejmě i program pro děti, jak i ve Frenštátě mají vožení dětí na ponících, tak to my budeme mít také, skákací hrady a dětský koutek, aby pokud přijde celá rodina, tak i rodiče měli možnost nechat děti řádit v dětském koutku a sami se pobavit, ať už tedy sledováním parkouru nebo dalších věcí. Myslím, u nás je to takové složité, protože samozřejmě tato akce je v Olomouci poprvé a dlouhou dobu tady světový pohár nebo taková významná akce nebyla, takže těžko můžeme odhadnout v tuto chvíli, kdo se bude účastnit závodu, které jezdce. Máme samozřejmě nějaké jezdce ze zahraničí rozjednané, některé jsme oslovili, některé velmi zajímavé jezdce, ale ještě bych ta jména nechtěla zveřejňovat, protože je nemáme ještě úplně potvrzené. Zatím nám přišla ze zahraničí první principiální přihláška, dneska ráno přišla ze Švýcarska, takže už se přihlášky začínají scházet. Pro nás ideální stav by bylo, kdyby se přihlásilo zhruba 250 koní. To je takový optimální počet, aby soutěže nebyly příliš dlouhé a byly přesto zajímavé, ale v tuto chvíli opravdu to nejsem schopná odhadnout. Nicméně doufám, že tím, že máme v rámci závodu vypsané 3 soutěže započítávané do Longines Jumping Ranking, což jsou soutěže, kde jezdci bodují do světového žebříčku a tato soutěž musí mít minimální dotaci 24 000 euro, tak i to je pro jezdce zajímavé, protože na tříhvězdové úrovni má pořadatel povinnost vypsat minimálně 2 soutěže, ale my jsme vypsali 3, aby byl program ještě zajímavější a pro jezdce to bylo více lákavé. Jinak celková dotace těchto závodů je něco přes 130 000 euro, což teda nevím, jestli si mohu dovolit tvrdit, že to je zatím nejvyšší dotace, ale pokud ne úplně nejvyšší, tak určitě jedna z nejvyšších historicky v České republice. Protože, jestli dobře počítám, tak je to něco ke 3,5 milionů korun, což je skutečně velká částka. A jak jsem již v úvodu zmiňovala, bez partnerů by to nešlo, za což vděčíme tedy hlavně JNT Bance. Tak já myslím, že to je asi vše. Tak to je jeden dotaz, a to, jak hodně aktuální je pro vás snaha do budoucna dostat do Olomouce taktéž to očko, tedy Borussia Nations Cup, jak hodně to bude obtížné. A také bych se chtěl zeptat, v minulosti jste pořádali vlastně závody CSIO označené 4 hvězdami. Budete tedy se snažit do budoucna ten počet hvězd i v Olomouci zvedat třeba na ty 4? Tak tady v tomhle případě můžu hovořit tak trochu spíš za sebe. To samozřejmě je otázka na hlavního organizátora, což je klub v Olomouci. K těm hvězdám. Historicky tady bylo vypisováno CSIO 4 hvězdy, protože do roku 2009
měly státy centrální a východní Evropy zvýhodněné finanční podmínky oproti západní Evropě a vyspělejším jezdeckým zemím. To znamená, že na čtyřhvězdové závody nebyla potřeba tak vysoká dotace. Ale od roku 2009 se dotace srovnaly pro celý svět. To znamená, že v současné době, ačkoliv máme tříhvězdové závody, což je jakoby nižší, než bylo naposledy v roce 2008 a dříve, tak ta dotace je mnohem vyšší, protože už se to muselo vyrovnat západoevropským zemím. A co se toho očka týká, já myslím, že nejdůležitější bude, aby letos perfektně proběhlo to CSI, světový pohár, a o tom, jestli bude pořadatel v Olomouci usilovat o pohár národů, to skutečně v tuto chvíli nemohu říct, protože i Mezinárodní jezdecká federace ve spolupráci s jejich generálním partnerem právě pro pohár národů s Furusí, tak omezili počet kvalifikačních kol v druhé divizi, do které spadáme, na 8. V loňském roce jich bylo